Krásný zimní den, milí diváci. Vítejte u nejvýznamnějších konstelací na leden roku 2022. Já vítám Richarda Stříbrného. Ahoj. Ahoj, Jožbyto. Díky za pozvání. Rád jsem opět dorazil. A vítej v novém roce. Ano, tak to víš. Pro mě nový rok přijde až 20. března, ale formálně samozřejmě se uvítáme v roce 2022. Zní to numerologicky hezky, tři dvojky. Ale to víš, prostě, že já počítám ten nový letopočet od roku 7 před naším letopočtem, čili já budu slavit 29. května toho roku následujícího, 2022, standardního, příchod roku 2029 po narození Ježíše Krista. Čili já obvykle svolávám party na malou stranu do své kanceláře a tam si ťukneme na příchod nového slunečního cyklu, poté, co na naši pozemskou pláň vstoupil zrozenec, kterou si nesmírně vážím a ctím, čím jsem starší, když na něj pomyslím, tím cítím svoji malost do určité míry i mravní slabost proti němu a stává se mým guruem. Jo? Takže opravdu to říkám humorně, protože samozřejmě beru ta čísla vážně, ale pro mě to je nový rok až 20. března, kdy slunce vstoupí do Berana, tehdy dostane planeta nový impuls, anebo toho 29. května, kdy dle mých výpočtů se narodil Ježíš. Dobře, tak dejme tomu, začneme předpovědi na leden. Přesně tak, půjdeme do lednu roku 2022 a z astrologického hlediska začne tak, že tentokrát novoroční přání se mohou plnit, protože z hlediska těch mundánních konstelací se ocitá slunce v trigonu s Uranem. Takže dá se říci, že to je hned významný den, kdy slunce bude na 11. stupni Kozoroha 1. ledna v trigonu s Uranem, který je na 11. stupni Míka. Čili to, co bude započato, tentokrát je výjimečně, 1. ledna 2022, by měl mít dlouhodobě dobrý dopad na průběh budoucích dějů. Čo je to zejména samozřejmě, protože ten 1. leden, pokud se nemýlím, bude nějaká sobota, jo, takže asi nějaké obchody nebudou až tak otevřené, bude to svátek státní, takže spíš nějaký elektronický nový obchod se může otevřít nebo nějaký nový projekt zahájit. Ono to působí vlastně i do 2. ledna, je tam ten orbis plus minus stupeň. Čili nezačíná úplně špatně ten rok 2022, když to tak řeknu. A dá se říci, že i když to je rok, kdy samozřejmě jako vždy to začíná pochodem slunce Kozorohem, tentokrát ta určitá tvrdost toho Kozoroha bude zjemněná tím, že slunce bude postupovat ekliptikou v blízkosti Venušině. Takže ekonomicky by ten start mohl být dobrý pro planetu, lidé by mohli ušetřené peníze, které si nechali na výprodeje po Vánocích, kdy ty ceny jsou nadhodnocené, tak budou s chutí utrácet. Takže podle mého odhadu první dekáda ledna přinese i obchodníkům velmi slušné úspěchy. No, je to i vhodný čas, kdyby se někdo chtěl ženit, vdávat pro sňatek z rozumu, protože je to v Kozorohu, v takovém zemském střízlivém znamení. No ale přece jenom je tam Venuše, planeta lásky, tak je to takový pohodový čas. Sám se chystám na dovolenou v lednu, jo, že bych trošku si odpočinul. Takže i pro nějakou zimní dovolenou nebo pro dovolenou za hranice všedních dnů i do teplých krajů to nemusí být špatná varianta. A nedoporučuju vyrážet 10., 11., 12. ledna, protože tam je Mars ve Střelci v kvadrátu s Neptunem v Rybách a to může být mlha nebo potrápí lidstvo, vodní živel v různých skupenstvích, ať můžou být sněhové vánice, sněhové bouře, nějaké blizardy přijdou v různých lokalitách. Takže rozhodně to není ideální čas, možnost i zmatků na letištích, na cestách, různé mlhy,
a mrznoucí mlhy mohou přijít. Čili to je nepříjemné, ale zase mimo tohle, mimo tuhle konstelaci, pak třeba mezi 13. a 25. lednem, zase vhodný čas pro zimní sporty, cestování, slunce, už potom bude po 20. lednu ve Vodnáři v konjunkci s Merkurem, čili mezi 20. a 25. lednem už zase zavane nový svěží vítr, takže lidé mohou být veselější, dobrodružnější, víc riskující, myslící na to, že upgradují nějaké svoje počítače a mobily, pořídí si něco nového. No a potom koncem ledna přichází astrální fičák, slunce dostoupí na 11. stupeň Vodnáře a bude v kvadrátu s Uranem, který je na 11. stupni Býka. Čili mezi takovým 29. a 31. lednem zase není radno cestovat, může do potíží se může dostat i letecká či železniční doprava, zvýšená četnost, nehod, havárií i v hromadné dopravě je pravděpodobná v tomhle čase. Takže tady to chce opatrnost a pozor i na úrazy v oblasti kotníků, achilovek. Můžou přijít i četnější angíny, protože v napětí Vodnář, to jsou kotníky, achilovky, holeně lítka versus Bík, to je krk, čili ty otorinolaryngologické potíže mohou přijít rovněž v tomhle čase. Takže bdělost je tu na místě, řidiči by měli být velmi opatrní na cestách, může je to potrápit. Takže to jsou takové nejvýraznější konstelace mundání ledna 2022. Připomenu i ten fakt, co jsem říkal v prosinci, že už Jupiter se bude pohybovat rybama, takže to posílí proudy, které jsou solidární s utečenci nebo opravdu s těmi, kteří jsou sociálně a zdravotně na tom špatně. Takže nemocnice budou dostávat pozitivní impulzy. No a ten covid může zastrašit ještě nějaký závan, může přijít mezi tím 10. a 12. lednem, kde je v napětí ten Neptun, ale podle mého soudu už to nebude tak dramatické, jako to bylo v té koncem října, v listopadu toho loňského roku. A Jupiter v rybách by měl posílit opravdu sociální cítění obyvatelstva. Tam to je velmi příznivé. No a podívejme se na konstelace specificky působící na dění v našem státě. Takže když se dívám na konstelace působící na nás tady v České republice, tak ten start nebude až tak slavný, protože v první týden lednový ovlivní dlouhodobější vliv, kdy Saturn, pohybující se Vodnářem ve finančním úseku horoskopu České republiky, bude v napětí s Merkurem v horoskopu republiky. Čili nová vláda to bude mít těžké, musí pravděpodobně přijme nepopulární opatření, kdy každá změna samozřejmě změní rovnováhu sil a ty penězovody zamíří jinam a to může část nějakých pracovníků v určitých oborech naštvat a může to opravdu hodně pozlobit, takže můžou začít projevovat organizovaně svoji nespokojenost nějakými demonstracemi, vyvoláváním jednání, tripartity a podobně. Žádná sláva, Saturn kvadrát, Merkur, i ti ministři to budou mít těžké a je možné, že některý z těch ministrů se může dostat do úzkých a hned, co nastoupí, může uvažovat o demisi. No, takže, že z toho úřadu odejde. Takže to je opravdu náročný pro Českou republiku. Ten napětí start, ve vládě, jakoby. Napětí ve vládě, tam může být nespokojenost kroky v některých ministerstvech. A bohužel i naši cestáři mohou mít zvýšené výdaje za udržování cest, takže to počasí může být nevlídné, konec konců je leden, takže může být led nějaký a cestáři budou muset hodně sypat a solit. Takže to je
náročná konstelace. A opravdu někteří ti ministři, samozřejmě ti, kteří se starají o zdraví a sociální úroveň obyvatelstva, ti to měli těžké vždycky v naší zeměpisní šířka, budou to mít těžké, obzvláště i teď, na počátku toho roku 2022. Ale naštěstí situace se vystříbří a Jupiter transitující se ocitne v rybách v trigonu na naše slunce. A konečně po nějaké době může být český národ zase hrdý na úspěchy našich sportovců, vědců, obchodníků. A to by mělo pozdvihnout hrdost Čechů na to, že jsme součástí národa, který má co světu dát. Takže tady to vypadá velmi pozitivně a zhruba mezi 15. lednem a 20. lednem je pozitivní extrém toho ledna, kdy zase můžeme uzavřít významné obchody, biznis by se měl republice dařit, politické i mezinárodní smlouvy by měly být podepsány, obchodní, které České republice a její ekonomice i politickým projevům napomohou. To vypadá velmi pozitivně. Mezi 20. a 24. lednem bude transitující Merkur se Sluncem ve Vodnáři v kvadrátu na Slunce republiky. Tady může opozice se pokusit poukazovat na nějaké korupční případy a nasazovat na nějaké ministry, vysoce postavené úředníky a vracet údery, které ta současná vládnoucí garnitura, bývalá opozice, uštědřovala té předchozí vládnoucí garnituře. Čili tady to vypadá na žabomyší spory klasické, v médiích přestřelky a poukazování na nemravné, neetické chování významných představitelů. A potom zase ke konci bude Jupiter transitující v trigonu na Plutona republiky, čili měla by se zase obchodní bilance vylepšovat. Čili to vypadá docela pozitivně, s výjimkou pro Českou republiku toho prvního týdne by to měl být spíše mírně lepší než průměrný měsíc pro Českou republiku z hlediska ekonomického i politického. A když byl Jupiter v rybách v trigonu na Slunce republiky, tak jsme dosáhli nejslavnějšího vítězství snad všech dob v těch novodobých českých dějinách, kdy jsme zvítězili v Nagánu. Jo, to byla tenkrát velká sláva, myslím, že to bylo v 96. roce, nebo 98. vlastně, to byly zimní hry, takže tam jsme slavně zvítězili, ale to bylo Slunce, Jupiter, Venuše v rybách, transitující v trigonu na Slunce republiky a tehdy jsme všichni fanděli a seděli v noci u televizí a těšili jsme se z toho, jak my, malý státeček, jsme to natřeli světu. Čili tady se může objevit nějaký trochu slabší odvar tehdejší slávy, která u nás byla, a většího optimismu. A samozřejmě mnoho lidí si přálo, aby přišla jiná vládnoucí garnitura, minimálně polovina obyvatelstva, takže teď ať se ukážou naši politici noví, co dokáží pro naši republiku udělat, přijmout i nepopulární opatření, utáhnout do pasky a pak makat a dělat nějaké kroky, které pozvedou pozvěření ekonomické i mravní úrovně našeho státu. A to by se mohlo začít dařit. No, budeme se těšit, ale jinak mám takový celkový pocit z ledna, že je relativně klidný měsíc. Je to relativně klidný měsíc, s výjimkou teda toho prvního týdne. No a potom jsem si tu poznamenal, když jsem hledal nějaké extrémy. Takže tady bych řekl, že dojde k anomálii, kdy Merkur přejde do Vodnáře a bude od začátku toho roku 2022 ve Vodnáři a bude jim procházet do 14. ledna, kdy dojde k zastávce
na 10. stupni a 20. oblokové minutě znamení vodnáře a bude to naštěstí v neúplně přesném kvadrátu ta zastávka na Urana, který je 10 stupňů a 50 oblokových minut znamení býka. To je anomálie a rozhodně je tu ale určité riziko, že do potíží se díky nějakým sněhovým bouřím, vychřícím, protože Merkur vodnář v kvadrátu s Uranem by mohl přinést v krajním případě i nějaký orkán. Doufejme, že nás to tu v České kotlině nepostihne, ale před léty tu přišel ten prevít Kiril, který nám tu nadělal velkou paseku a myslím, že to bylo taky v lednu, taky bylo v napětí na vodnář. Takže doufejme, že nebudu malovat čerta na zeď, že tenhle Merkur v zastávce, v kvadrátu na toho Urana, takový fičák nepřinese. To by mohlo opravdu potom poznamenat nepříznivou situaci, jo, na cestách, v dopravě železniční i letecké a mohlo by dojít i k výpadkům rozvodných a počítačových sítí, než ten Merkur zase couvne pryč od toho kvadrátu. A to je koncem ledna? Nebo kdy ne, to... ne, je to okolo 14. ledna, mezi 10. Polovině ledna. 17. lednem bude ten Merkur v zastávce v tom kvadrátu na toho Urana. Čili to bude trochu neklidnější čas. A taky řidiči budou mít tendence k riskování, předjíždění se na kluských vozovkách a podobně. Čili tady bych varoval, abyste byli vážení diváci této bohulibé televize opatrnější, nenechali se strhnout k riskantní a příliš rychlé jízdě. Takže to jsem si poznamenal, že to je trošku nepříjemnější. A to samozřejmě nebude působit jenom na našem území, to je celkové klima na planetě. A v určitých lokalitách, kde k tomu mají blíže, tak tam můžou přijít ty blizardy různé, takové fičáky, které jsou náročné. A ten Merkur se zastavuje na 10. stupni vodnáře, což je slabší opozici na Neptuna republiky, který je na 9. stupni lva. Takže také u nás ten vodní živel v různých skupenstvích, vodní a vzdušný živel, tu může tu zimu, ten lednové klima poznamenávat. Takže zhruba od toho 10. ledna do toho 17. Zhruba tak od 10. do 17. 18. než ten Merkur zase couvne hlouběji naspět do vodnáře a dostane se z toho orbisu působnosti na Urana. Takže bude to takové vážnější. Opatrnost na silnicích. Opatrnost je nutná. Dobře. Víš, my ti moc děkujeme. Budeme si to hlídat. Budeme si to hlídat, takže jo. Nenecháme se strhnout. Hlavně, ať jsme zdraví. Ať nám zdravíčko slouží. A jsme spokojení. A tobě přejeme, aby jsi si užil své dovolené. To bude určitě jít v teple. Asi jo. Asi už s tímhle hřbotným skafandrem se řítit po sjezdovkách nehodlám. Takže spíš si někde lehnu, odpočinu v teple. Udělám sem tam nějaký výlet. Takže si to moc užij. Díky. Měj se krásně. Vy se taky mějte krásně, milí diváci televize Cesty k sobě, i ty Alžběto, a věřím, že se ve zdraví zase sejdeme na dalších natáčeních. No, moc se těšíme.